Tak jo, čau ty lidi. Jsme zase v Karviné. Myslím, že to byla kolonie Mexiko, ale ještě tak mi opravte. Jsme na evangelickém hřbitově, bývalém. Jako asi hroby jsou ještě tady funkční, protože vidím tady hodně kytek a podobně. Ale ta kolonie vlastně zanikla už. Jo, takže koukneme, co tady najdeme. Jo, je tady ještě plno pomníků. Oswald Bertoldi. Člověk ani neví, kde má stoupnout, protože neví, kde jsou tady úplně hroby. Jo, by to už tak nějak funguje, nefunguje. Respektive lidi tady ještě chodí, mají tu asi svoje pozůstalé. A kam je to tady celé poddolované a když se to tady může propadnout, nikdo neví. Jo, jde vidět, že některé ty pomníky už tady nejsou, nespíš byly ukradené, nebo vandalové to prostě vymlátili. Jo, tady máte obrázek té kaple, vlastně, do které se podíváme. Tady vidíte, jak je to propadlé. Tady vlastně taky chybí vrchní deska. To zaděláme vlastně, aby tam nikdo nespad. Jsou tady hodně neoznačené hroby. Vlastně o které už se nikdo nestará. Jo, to je vlastně ta kaple, která tady byla. Nebo márnice, nevím. Jo, jde vidět, že časem to asi spadne. Tady možná byla taky nějaká hrobka původně. Možná, že to celé byla hrobka, nevím. Tam máme slunce. Je tam ještě jeden trám ze střechy. Jo, muselo to být pěkné dříve. Tady je vlastně ta zvonička, která byla vlastně nahoře. Viděl jsem fotky, kdy byla vlastně spadla vevnitř. Dokonce je tam taková náhražka zvonu. Tady možná kdysi byl. Tady možná, no to asi nebyl letopočet. Já slyším, že tady nejsem sám. Dobrá, takže se s váma rozloučím. Jestli chcete, klidně se tady podívejte a někdy zase příště. Čau.